déšť úplně padal vodorovně směrem do Rakouska. Tak jsem se pomodlil. Ten vozík jsem zavěsil a oni přeskakovali z toho takhle dlouhý jiskry zpátky na to lano. No, přejeli jsme to, museli jsme jet velice pomalu, pak jsme slezli, tak jsem si konečně uvědomil, že jo, poprvé v životě, že jsem volný, že jo, I'm free, že? Běžíme, abychom nemuseli utíkat. Zaregistrujte se i vy na 3x2TV běh pro paměť národa.cz.